Tak jo, tak já jsem si na dnešek připravil povídání o aplikacích, kde se připojit, o aplikacích matematiky v biologii, konkrétně v podobě nějakých matematických modelů. Zase, moje přednáška nemá za cíl být nějak jako úplně kompletní nebo shrnující, ale pokusím se říct několik zajímavostí týkajících se jednak modelování růstu nebo změny velikosti populací a jednak modelování epidemií v populacích organismů. Už to skončilo. Takže na úvod si povíme, co jsou to vlastně modely a k čemu nám jsou dobré. Model je vlastně nějaký zjednodušený popis reality, který slouží především k tomu, abychom mohli předpovídat situace, do kterých jsme se zatím nedostali, nebo se do ní dostáváme vzácně. Tady na obrázku napravo vidíte myš? Snad jo. Ne. Na obrázku napravo vidíte. Nevidíme na obrázku napravo myš. Pořád ne? Ne, to Není tam myš. je obrázek vlevo, Míšo, ale na obrázku vpravo není myš. Na obrázku Tak vpravo je graf. na obrázku napravo vidíte graf. A ten graf má v sobě proloženou křivku, což je znázornění jakéhosi modelu. Je to model statistický, který nám ukazuje vztah mezi dvěma proměnnými, dal nějakou lineární regresi. A pomocí tohoto modelu jsme schopni odhadnout, jaké hodnoty nabude ta proměnná na svislé ose, pakliže hodnota na vodorovné ose bude třeba tady. Jo, vy nevidíte tu myš, prostě třeba někde strašně napravo. Zároveň všechny modely, jako jsou to zjednodušené popisy reality, tak jsou zatížené s tou nejistotou, která je částečně popsaná i na tomhle obrázku, totiž pomocí té světle šedé nebo světle červené oblasti kolem přímky, jsou takzvané konfidenční intervaly. No a od modelu teda čekáme, aby nám nějakým způsobem popsal realitu a aby tak činil co nejvěrněji. Ale zároveň chceme, abychom byli nějak schopni tomu modelu dodat vstupní data. Tedy aby někdo se to připojit. Aby jo, pardon. Aby ty proměnné, se kterými pracujeme, byly nějakým způsobem pozorovatelné v reálné přírodě nebo v reálném světě. A často mají modely nějaké parametry, které mění jejich chování, a optimální je, když se daří, když se jejich hodnoty nějak také přímo projevují v našem světě. A tady jsem udělal jenom krátký výpis toho, v čem jako můžou být různé modely různé. A to například v tom, zdali zahrnují nějaký vliv náhody. Protože celá příroda je ovlivněna náhodnými jevy. Ponechme stranou, jestli je to skutečná náhoda, nebo je to nějaký strašně složitý deterministický systém, jehož výsledek nejsem předpovědět, ale náhoda je všudy přítomná. Zároveň ty modely můžou být buď takové, že popisují matematicky svět podle toho, co na co působí a jakým způsobem, anebo svět popisují pouze tak, že takže výstup z toho modelu odpovídá realitě světa, ale ten samotný matematický popis modelu tomu neodpovídá. No a tady k těm dalším věcem, těm se dostaneme později a myslím, že na konkrétních příkladech to bude jasnější. No, jako příklad těch modelů, jak jsem říkal, si ukážeme modely týkající se populační dynamiky. Úplně tím nejklasičtějším modelem populačního růstu je exponenciální model, který byl vymyšlen už Leonardem Eulerem, tuším v 18. století, nebo 17. A na jeho myšlenku potom navázal ekonom Thomas Malthus, který tento model aplikoval na růst lidské populace.
Někdo se chce připojit. Pane Broži, technická, nešlo by nějak udělat, aby tohle ty připojení mohlo odklikávat někdo jiný? Aby se to nemuselo pořád přečínat? Nepřišel jsem na to nějak, bohužel. A jenom ještě, když tě Káťa Bezajanová vzkazuje, že až budeš chtít něco ukázat, tak můžeš použít laserové ukazovátko. Jak? Já to nevím, ale David to nějak uměl. No, jestli nevíte myš, tak to asi neumím. Bývá to na dolní liště prezentace PowerPointový. Jo, ale tady to je PDF-ko. Jo, takže jo, tak to asi tak problém. Tak nic. No. Ten exponenciální model popisuje, co se stane s populací, jestliže ji necháme v nějakém prostředí, kde má neomezené množství zdrojů, nic jí prostě neomezuje, nic jí neškodí a zároveň se ty organismy, které jsou součástí populace, nějakým způsobem množí. A pokud se množí nenulovou rychlostí, respektive rychlostí větší než je jedna, tak ta populace začne růst a začne, bude růst pořád dál do nekonečna. To je popsáno právě tady těmi vztahy, myslím tím ten vztah na prvním a druhém řádku, kde je vlastně napsáno, že velikost populace po nějakém čase se zvětší vždycky lambda krát. To lambda je právě rychlost růstu, neboli kolik potomků jedinec v jedné generaci vyprodukuje do druhé generace. Je to číslo průměrné, takže ne všichni jedinci se musí rozmnožovat stejně, ale ten průměr by měl odpovídat té lambdě. Pokud si například vezmeme jako příklad nějaký organismus, který má nepřekrývající se generace, tak se nám to značně zjednoduší, poněvadž lambda bude právě rovné tomu počtu potomků a není třeba započítávat, jak dlouho žijou ti jedinci. No a pokud se tady ten proces množení opakuje pořád dokola, tak je těch potomků vždycky po každé generaci lambda kráté více. A jelikož potomky ve třetí generaci produkují jedinci, kteří žijí ve druhé generaci, tak počet potomků ve třetí generaci už bude lambda krát počet potomků v první generaci. Takže počet potomků v nějaké vybrané generaci bude lambda na t. To je právě ta exponenciála, která je součástí názvu toho modelu. Dovedete si to nějakým způsobem představit? Nebo to mám ještě vysvětlit podrobněji? Ano. To si dovede představit, to je dobře. No, co je na tom druhém řádku, to je vlastně to samé. Až na to, že tady je to popsáno ve spojitém čase. Spojitý čas je takový čas, který není rozdělen na nějaké úseky. Takže zatímco v tom na prvním řádku jsme pracovali s nějakými gradacemi, tak na druhém řádku jsme pracujeme se sekundami, milisekundami, roky a podobnými jednotkami. A to číslo R je dost podobné té lambdě, až na to, že je to přirozený logaritmus lambdy, ale také značí rychlost růstu nebo rychlost množení jedinců v daném čase. No a teda symbol, že je něco s čárkou, značí velikost změny toho něčeho. Takže v tomhle případě N s čárkou je změna velikosti populace za jednotkový čas. N je opět ta velikost populace v daném čase a R je ta rychlost růstu. A celá tady ta rovnice značí, že změna velikosti populace za jednotku času je rovna R násobku velikosti populace v daném čase. Někdo se chce připojit, pardon. Lada Hendrichová. R násobku. No a tady to nám nevyjadřuje velikost populace v daném čase, ale pouze velikost té změny. A k
Abychom zjistili funkci, která by vyjadřovala velikost populace v daném čase, tak je potřeba využít výdobytku matematické analýzy a vyřešit tady tu rovnici. Je to takzvaná diferenciální rovnice, jejíž řešení vyžaduje znalost derivací a integrálů. A proto jsem tady nikterak nedozepisoval, ale výsledek je vidět rovnou zde na posledním řádku. Opět je to ta exponenciála, ten tvar je vlastně úplně ekvivalentní tomu nad tím, ale vyjadřuje to růst populace v tom spojitém čase. Ještě je teda, proč jsou tady ty dva tvary, ty poslední dva řádky ekvivalentní, tak to je proto, že pokud si do toho spodního vzorce dosadíme za R ln l přirozený logaritmus lambdy, tak podle pravidel pro práci se s logaritmy a s exponenty vychází, že to n0 je, nebo že to nt je rovno n0 krát lambda na t. Prostě e na ln něco je něco. A ještě jsem teda nezdůraznil, že ta rychlost množení v tomto případě nikterak nezávisí na tom, v jakém čase se ta populace nachází, v jakém je stavu, nebo co se stalo předtím, je konstantní, ale je konstantní pouze pokud je podělená počtem jedinců. Logicky, pokud máte v populaci dvakrát víc jedinců, tak ti mohou vytvořit dvakrát víc mláďat. Takže proto ten výsledný vzorec pro velikost populace v nějakém vybraném čase není přímá úměra, jako tady nahoře, ale je to exponenciála. Tak, jak to vypadá? No vypadá to nějak takhle. Je to křivka, která je stoupající a stoupá se stále větší rychlostí, pokud se blížíme k nekonečnu. Na tomhle grafu máte několik těch křivek pro různé případy rychlosti množení. Ta černá představuje případ nejpomalejší množení, ta modrá nebo ta tyrkysová představuje případ nejrychlejšího množení. Pokud by nás zajímala rychlost růstu populace, vyjádřená na celou populaci, nikoliv na jednoho jedince jako předtím, tak by ta křivka vypadala v podstatě úplně stejně, jenom by byla nějakým číslem vynásobená, respektive vydělená. Ne, vynásobená, pardon. Vynásobená. No a kde se takovýhle exponenciální model pro růst populací může pozorovat, tak to například jde u nějakých kultur mikroorganismů, kde jsou většinou inokulovány nebo vysazeny. To mi něco chce? Ne, nechce. Vysazeny ty mikroorganismy v malé množství a potom se po nějakou dobu množí neomezeně, protože v tom živném médiu je dostatek zdrojů na to, aby se mohli množit svojí maximální rychlostí. Podobný příklad by může být, když se nějaký organismus dostane do neobsazeného prostředí. Tady je příklad to kozelky neboli vodního hyacintu, který pochází z Jižní Ameriky a je to invazní rostlina, tedy rostlina, která se šíří do jiných částí světa a tam zabírá místo nebo zabírá biotopy původním druhům. A tato kozelka se právě šíří v různých tropických oblastech. A pokud se dostane do nějaké vodní plochy, která je dosud neobsazená, tak může vykazovat růst, který je dost podobný tomu exponenciálnímu modelu, který jsem ukazoval na tomto grafu. Jinak ta kozelka, to je jako ta způsobuje docela i problémy v těch oblastech, kde se rozšířila, poněvadž zrůstá vodní hladiny
celých jezer a potom znemožňuje například jezeroplavbu nebo tůňoplavbu nebo ramenoplavbu na těch vodních plochách. A navíc asi taky omezuje ty původní rostliny, co by tam v jiném případě rostly. Zkoušely se ani různé případy biologické kontroly, některé byly celkem úspěšné. No a teď se přesuneme už k nějakému realističtějšímu modelu, který popisuje velikost populace v čase, protože jak jsem říkal, tak tady to platí jenom tady ten model může platit jenom po omezeně dlouhou dobu, poněvadž reálné populace živočichů ani rostliny můžou být nekonečné. No a takovým modelem je logistický model. Ten vlastně vychází z dosti podobného matematického základu. Když se podíváte, tak tady vlevo před čipičkou máte úplně identické rovnice, které popisovaly ten exponenciální model. Tedy ty, kde se psalo, že rychlost růstu závisí pouze na aktuální velikosti populace. Ale jelikož my chceme, aby ten růst byl nějakým způsobem omezený, protože to tak ve skutečnosti i bývá, tak do toho vzorce dodáme ještě jeden člen, který jej vynásobíme. A to je ten člen, který je tady na pravou závorce, případně na pravou závorce i ve druhém řádku. Ten člen dá zní 1 minus n lomeno k. To n známe, to je aktuální velikost populace a k je nějaký parametr. Říkáme mu kapacita prostředí a to proto, že vlastně znázorňuje počet jedinců, který může stabilně žít v tom prostředí, které modelujeme. No a když se na ten člen podíváte, tak v případě, že je velikost populace nulová, tak tady ten člen je roven 1, protože 1 minus 0 lomeno k je 1. A v tom případě je ta rychlost růstu úplně identická jako v případě toho exponenciálního růstu. Naopak, pokud je počet jedinců roven kapacitě prostředí, tak je ten člen nulový. 1 minus 1 lomeno, nebo minus k lomeno k je 0. Což znamená, že rychlost růstu v takovém případě je nulová. A ti, co z vás už nějakým způsobem probírali v matematice vlastnosti funkcí, tak jistě vědí, že ta funkce v závorce je funkce lineární a proto pokud bychom si udělali graf, který by znázorňoval rychlost růstu populace na jednoho jedince v závislosti na velikosti populace, tak by šlo zakreslit jako přímku, která by teda procházela bodem 0, 0,1 a k 0. No a jak už jsem to trošku říkal, tak právě tady ten člen nám zajišťuje to, že se růst populace zpomaluje se zvyšováním její velikosti. Pokud si zakreslíme do grafu podle tady toho modelu velikost populace v čase, tak je tam vidět přesně to, co jsem říkal o vlastnostech toho členu, který jsme nám přidali. Tady v tom místě dole, kde začínají všechny ty křivky, je rychlost růstu nejrychlejší, protože ten člen nabývá nejvyšší hodnoty. A potom se ta rychlost postupně zpomaluje až do bodu, kdy ta populace doroste do velikosti k, což je v tomto případě 200 jedinců. Pořád máme v těch matematických předpisech to R nebo to lambda, které stejně jako v minulém případě znázorňuje rychlost růstu na jednoho jedince, pakliže není ten růst nějak omezen celkovým množstvím jedinců. No a pokud je ta R malé, tak populace trvá dlouho, než se dostane na svou maximální velikost. Pokud je R velké, tak se dostane celkem rychle. Mohlo by nás taky zajímat,
jaká je rychlost růstu populace celková, nikoli vztažená na jednoho jedince. A já tady rovnou odhodím tady ten graf, nebudu se asi moc věnovat tomu, jak jsem na to přišel, nebo jak se na to dá přijít. A na tomto grafu je právě pomocí černé křivky znázorněna rychlost růstu populace. Znázorněn rychlost růstu populace. No a je vidět právě, že ta rychlost nejprve vzrůstá, ale potom, jakmile se začne blížit té maximální velikosti, tak ta rychlost se zpomaluje nebo zmenšuje. Je vám jasné, proč ta rychlost vzrůstá v tady té oblasti, nalevo od té šákované čáry? No to je proto, že v této oblasti je sice ten člen v závorce velký, avšak je zároveň malá velikost populace. Takže když se populace zvětšuje v této oblasti, tak se zvětšuje i rychlost růstu. Ale začárkovanou čárkou již převáží vliv toho členu v závorce, takže se ta rychlost růstu začne zmenšovat. Takže ještě pro shrnutí, tak rychlost růstu populace je nejvyšší v tady tom bodě, který je v polovině času, který je potřeba přibližně k dosažení maximální velikosti. Přesně v polovině maximální velikosti populace. To je potom důležité, když sledujeme například teďka, když je ta pandemie, počty nově nakažených lidí, protože u nich se domníváme, že ty lze vyjádřit podobnou křivkou. A ve chvíli, kdy začnou být tyto počty konstantní, tak se čeká, že po chvíli začnou i klesat a že jsme tedy zhruba v polovině průběhu nějaké epidemie. Tak, jo, to jsem říkal. Tady ten logistický model už bychom mohli třeba v přírodě pozorovat u populace většiny druhů, které neprožívají nějaké výraznější disturbance nebo změny prostředí. I když samozřejmě ono je dost diskutabilní, co všechno může ovlivnit velikost populace nějaký prostě sikorek tamhle v parku, protože co tady ten model úplně zanedbává, je interakce s nějakými jinými druhy, například prostě s predátory, s parazity a dalšími. Tak. Populační modely opustíme, ale ještě jsem chtěl říct pár slov k tomu, jak je lze vylepšit nebo rozšířit. A to jednak tím, že se zahrnuje vliv nějakých dalších druhů, ať už predátorů nebo nějakých konkurentů, kteří omezují populaci v jejím růstu. A dále lze nějakým způsobem zahrnout nestejnost těch jedinců. Jedinci můžou být například různě staří a různě staří jedinci se obvykle různě množí. Nebo třeba můžou mít nějaké systémy sociální uspořádání, které způsobí nerovnoměrnost v množení jednotlivých jedinců. A také se může lišit reprodukční úspěšnost mezi jedinci na různých místech a v různých časech. Například, teď my jsme v mírném pásu a v průběhu roku se zvířátka určitě nerozmnožují stejně rychle. No a ještě tak těm prostorovým nestejnoměrnostem v rychlosti množení nebo v úspěšnosti množení, tak na těm se věnuje vlastně celá disciplína nebo celý podobor populačního modelování, a to je takzvané metapopulační modelování, kdy výraz metapopulace vyjadřuje popisuje nějakou populaci, která je složena z menších populací, které jsou uspořádány nějakým způsobem v prostoru.
a mezi těmito menšími populacemi může docházet k migraci jedinců, která samozřejmě ovlivňuje celkovou početnost těch jednotlivých menších populacích. A nyní se už podíváme na ty modely, které se věnují popisu epidemií, případně prostě šíření nějakého patogenu. A to patogenu, který a to primárně patogenu, který se šíří stykem mezi lidmi. Tedy ne něčeho, co se chytá někde v prostředí, někde jako v hlině nebo ve vodě, ale něčeho, co na sebe ty lidi můžou nějakým způsobem prskat nebo kašlat nebo tak něco. No, tady jsem jenom dal obrázek takový jednoho ze zakladatelů epidemiologie, který se věnoval řešení problémů cholery v Londýně. Tady ten člověk se jmenoval John Snow, což je jak nějaká postava v nějakém seriálu, ale když to zhráte do Google správně, tak najdete i obrázek tady toho člověka. A tady ten člověk teda řešil víc věcí, ale jednou z nich byla epidemie cholery v Soho. A k jejímu k řešení jejich příčin využil velice analytického přístupu, kdy si zjistil, kde přesně byli nakažení, nebo respektive v tomto případě mrtví, kteří zemřeli na choleru. A tyto mrtvé si zanesl do mapy. No a jelikož se domníval, že cholera se šíří nějakým způsobem s vodou, tak si do té mapy zanesl i polohu vodních zdrojů. Ty jsou vidět v této mapě, asi to moc nevíte, ale jako malé černé tečky. Například zde. Jo, vy nevíte asi ani myš. No prostě tam jsou malé černé tečky. No a zjistil, že počet mrtvých stoupá směrem k jednomu konkrétnímu vodnímu zdroji. A tak navrhl místnímu zastupitelstvu nebo nějaké místní prostě radě, aby odstranila tu páku, kterou si vmupalová voda. Ta místní rada tak učinila a ukázalo se, že John Snow měl pravdu a množství nakažených skutečně za nějakou dobu pokleslo. Některé případy neodpovídaly tomu, že by byly nejblíže k té pumpě, o které si myslel, že je zdrojem nákazy. A aby si John Snow byl více jist tím, že ta nákaza uchází pouze odtamtud, tak se vytávalo těch lidí, kteří žili ve vzdálenějších místech nákazy. A zjistil, že právě ti lidé, kteří si nakazili, ačkoliv žili blíže nějaké jiné pumpě, tak buď chodili pro vodu k tady té pumpě, protože tam pracovali, nebo z nějakého jiného důvodu. Každopádně ten zdroj nákazy byl ve všech případech stejný. On měl asi ten Snow docela i štěstí v tom, že tam nebylo víc zdrojů nákazy, protože v opačném případě by se mu hůře prokazovalo, že se ta nákaza šíří skutečně s vodou, neboť by ten vzorec na mapě nebyl tak jasně viditelný. No a jak modelujeme epidemie deska? Existují v podstatě dvě velké třídy modelů, které se k tomu používají, a první z těchto tříd jsou takzvané kompartmentové modely. Kompartment je nějaká třída nebo oddíl, do kterého můžeme začlenit nebo uložit nějaké věci. A v tomto případě ten kompartment značí třídu obyvatelstva, která má vlastnosti podle toho, že odpovídají tomu, jestli ten člověk byl nakažený, nebo jestli je pořád, ještě nebyl nakažený, nebo jestli se už vyléčil. Tady jsem napsal tady ty tři slova, to jsou zavedené názvy, které se proto používají. Jednak jde o třídu pro lidi, kteří
ještě nebyl nakažený a proto jsou náchylní k nákaze. Další takovou zavedenou třídou jsou lidi, kteří jsou infekční, tedy lidi, kteří byli nakaženi a zároveň můžou nákazu roznášet. A poslední tou základní třídou nebo kompartmentem jsou lidi, kteří se vléčili a jelikož člověk má adaptivní imunitní systém, tak už se nemůžou znovu nakazit. To je samozřejmě zjednodušující předpoklad, protože u spousty nemocí je možné nakazit se opakovaně. Ale existují i modely, které si to uvědomí a nějakým způsobem tu možnost opakovaného nakažení započítávají. Já to teďka přeskočím a přejdu k tomu základnímu modelu, který je nejčastěji uváděn a také se docela rutinně i používá, ačkoliv s tím vylepšení oproti tomu, co uvádím tady. Ten model ta předpokládá existenci těch tří tříd, co jsem zmínil. Tedy lidi, kteří jsou nenakažení a mohou se nakazit, lidi, kteří jsou nakažení a nakazují ostatní, a lidi, kteří jsou uzdravení a již se nemohou nakazit. Počet lidí v dané třídě je vyjádřen symboly S, I a R. A pokud je tam u toho symbolu ta čárka, tak to znamená opět změnu počtu lidí v dané třídě za daný čas. Tady dole, na dolní části slajdu, vidíte rovnice, které ten model popisují. Rovnice jsou v podstatě docela jednoduché, takhle možná vypadají trošku děsivě, páči tam hodně symbolů, ale není tam v podstatě nic zase tak tajemného, co by nešlo odhadnout pouhou úvahou. No a ty rovnice tam vyjadřují změnu počtu lidí v dané třídě v závislosti na počtu lidí v dané a v jiných třídách. Počet lidí, kteří se mohou nakazit a ještě nejsou nakažení, je pořád stejný až na to, že ubývají lidé, kteří se nakazili. A množství lidí, kteří se nakazili, určitě závisí na množství lidí, kteří už jsou nakažení, protože ty to na ně přenášejí. A zároveň... závisí na počtu lidí, kteří nejsou nakažení, protože čím méně lidí není nakaženo, tím je méně lidí, na které se ta nemoc může přenést. A potom je tam nějaká tady ta beta, to je parametr, který určuje sílu závislosti. Když je ta beta větší, tak se lidi nakažují snáze, a když je to beta menší, tak trvá mnohem déle, než se nakazí stejné množství lidí. Druhá rovnice nám vyjadřuje ta změnu počtu nakažených lidí. Ten první člen už známe, to je počet lidí, kteří se nově nakazili. Tedy ten, co závisí na množství lidí, od kterých je možno se nakazit a množství lidí, které je možno nakazit. Druhý člen vyjadřuje množství lidí, které se uzdravilo. To závisí samozřejmě na množství lidí, kteří jsou nemocní, a zároveň to závisí na nějaké rychlosti uzdravování. Vždycky prostě kolik lidí se uzdraví za den, za týden nebo za nějakou takovouhle dobu. No a ta třetí třída, to jsou ty lidi, kteří tu nemoc prodělali a už se nemůžu znova nakazit, tak ta se zvětšuje se stejnou rychlostí, jakou se lidé uzdraví. Tedy je tam ten samý člen jako v minulé rovnici. No, tady to už je model dost... Je to N-ko? Já jsem nepochopila, co je to N-ko v tom zlomku? Jo, to jsem neřekl, to se omluvám. N-ko je zase velikost populace a protože se tady vlastně násobí dvě čísla, která nejsou podílem z velikosti populace a pokud by tam nebylo, tak by to znamenalo, že ta rychlost bude strašně rychle zvětšovat
zvětšovat celkovou velikostí populace. To N-ko tam v některých případech nemusí být, ale potom to znamená, že ty lidi jsou se zvětšující se velikostí populace stále více náchylnější k tomu, aby se nakazili od ostatních. N-ko by tam typicky nebylo, pokud bychom tu populaci měli pořád na stejné ploše, v jednom prostě ohrádce, kdyby platilo, že čím více tam těch lidí nebo těch organismů, tak tím více setkávají. Ale v reálu ta populace bývá na různých plochách. Prostě milionové město bývá na menší ploše než desetimilionové a proto se lidé pořád setkávají s nějakou dost podobnou pravděpodobností. Ale existují i verze tady toho modelu, kde to N-ko tam není nebo je tam začleněno v nějaké jiné podobě. Protože ta závislost četnosti setkání na velikosti populace může být různá. Díky. No a jelikož tady to už není tak jednoduchý model, jako byly ty předchozí, tak ten už je velice těžké vyřešit nějak jako soustavu rovnic a proto je typickým postupem to, že se to prostě spočítá krok po kroku. Zvolí se nějaké počáteční hodnoty, že typicky, že je většina populace nenakažená, je tam pár nově nakažených jedinců a tito jedinci postupně rozšiřují nemoc a snižují počet nenakažených jedinců a zvyšují počet nakažených jedinců. Tady vidíte, jak může vypadat závislost množství nakažených a nenakažených jedinců v čase. A je to přesně ten případ, který jsem zmínil, protože na začátku je většina populace zdravá. Potom tam přijdou nějací jedinci, kteří jsou nemocní a tu nemoc šíří. A proto se postupně začne zvětšovat množství nemocných jedinců, které je zde znázorněno červenou křivkou. Zároveň nemocní jedinci se postupně začnou uzdravovat, takže množství těch zdravých, ale už nenakazitelných jedinců roste. No a postupem času se dostane celý ten model nebo systém do stavu, kdy je tam už dost málo lidí, kteří tou nemocí neprošli a je tam hodně lidí, kteří tou nemocí prošli a jelikož je tam málo lidí, kteří tou nemocí neprošli, tak už počet nakažených stoupá velmi pomalu. Pokud bychom pokračovali, sledovali ten vývoj prostě dál až někam do nekonečna, tak by nakonec ta rychlost růstu počtu nakažených byla nulová. Ale vidíme, že už tady po nějakých 60 nebo 70 generacích, nebo ne generacích, 70 časových jednotkách, to můžou být třeba dny, se všechny ty tři křivky vlastně ustály na nějakých hodnotách. Na tomhle grafu si můžeme všimnout ještě jedné věci, totiž že existují dva takzvané stabilní stavy. Stabilní stav je stav systému, který je popsán nějakými proměnnými, kdy se hodnota těch proměnných nemění. Prvním tím stabilním stavem je situace, kdy tam nejsou žádní nemocní. Potom jsou všichni lidé nenakažení, ale schopni se nakazit. A není jediný důvod tomu, aby se na tom cokoliv měnilo, protože když tam není žádný nemocný člověk, tak se nenakažený člověk nemá od koho nakazit. Ale ve chvíli, kdy do toho systému zavedeme nakaženého člověka, tak hodnoty nebo počty těch jednotlivých tříd lidí se změní a ustálí se na nových hodnotách. To je potom stav, o kterém se říká, že ta nemoc je v dané oblasti endemická, protože už nespůsobuje nějaké rychlé nárůsty počtu nemocných nebo nakažených a počty nakažených se ustálí na nějaké konstantní hodnotě. V tady tom případě, v případě tohoto modelu, se nakonec počet nakažených a nemocných přiblíží nule a počet těch, co nemoc prodělali a těch, co nemoc ještě neprodělali, se ustálí na nějakých dvou hodnotách, které závisí právě
na hodnotách parametrů beta a nyní v tady těch rovnicích. Na těch rychlostech, kterými se člověk nakažuje a kterými se člověk uzdravuje. Můžu se prosím zeptat k tomu grafu ještě? No. Já nechápu, jakože bych čekala, že teda nejdřív musí být počet těch infekčních, teda těch, které zobrazuje ta červená křivka, jako tak vysoký, aby potom zase mohl být tak vysoký jako toho R-ka, že jako že mi ten oblouček prostě červený přijde jako malý, nebo nějak jsem to nepochopila. Jo. Ten graf možná je trošku divně kvůli konkrétnímu výběru těch parametrů, ale to, nakolika, nebo lidi, kteří se dostanou do kategorie R, tedy ti, co tu nemoc prodělali, tak se z ní už nikdy nedostanou pryč. Zatímco lidi, kteří jsou v kategorii I, tak se uzdravují. Takže to, že tady v čase 25 a v čase 26 je takřka stejný počet nakažených lidí a nemocných, neznamená, že jsou to títíž lidé. To můžou být lidé úplně jiní a ti z času 25 se mezi tím přesunuli do té zelené křivky, do té kategorie R. Mm-hmm. A ta zelená křivka vlastně součtem všech lidí, kteří kdy byli nemocní, nikoliv pouze, nezávisí pouze na počtu aktuální nemocných. Jo, ale jako ta zelená, vlastně všichni, kdo jsou v té zelené, museli být nejdřív v té červené, že jo? A ta červená no. Je jako nízká, takže jak jako mohlo najednou vzniknout tolik zelených? Protože v této případě se ty lidi asi rychle uzdravují a rychle onemocňují. Takže v rámci té červené křivky se vystřídalo hodně lidí, kteří byli nemocní, ale nikdy jich nebylo nějak hodně moc v jednom čase. Uh-huh. Asi kdybych ty parametry toho modelu vybral jiné, kdybych tam dal prostě menší beta a menší mí, tak by ten graf vypadal jinak. Můžeme potom v rámci diskuze to vyzkoušet, co to udělá. Uh-huh. Jo. Tak. Tady jsem ještě přidal jednu křivku, která znázorně počet lidí, kteří kdy byli nějakým způsobem nakaženi. A chci tím opět ukázat, že ta křivka je dost podobná té logistické, kterou jsem ukazoval u populačních modelů. A že nejvyšší rychlost nárůstu počtu lidí, kteří nemoc prodělali, je někdy v době, která je zhruba v polovině průběhu epidemie. A v tu dobu je také počet nakažených poloviční. Ještě jsem teda říkal, že když se ten systém, kde je nějaká nemoc, ustálí na určitém počtu nakažených, na určitém počtu vyléčených a na určitém počtu nenakažených, tak se říká o té nemoci, že je v endemické fázi. No a v té fázi, kdy tomu tak ještě není, kdy počet nakažených narůstá, což je v rámci té zelené křivky ta oblast, kde ta křivka je hodně svislá, tak této fáze se říká epidemická fáze výskytu nějakého onemocnění. Že tady to je ta epidemie. Tak jo. No a tady ještě já ukážu model, který už bude vypadat trošku realističtějiš. Vidíte jistě, že v tom názvu jsou pořád ta písmenka S, I a R, ale přibylo tam ještě jedno S a ještě tam přibylo E. Tady ten model zahrnul totiž ještě nějakou dobu, po kterou se ta nemoc u člověka, který je nakažený, neprojevuje a ten člověk nemůže šířit inkubační dobu. A zároveň umožněno z domu nakažení uzdravených lidí po nějakém čase. Proto tady ty rovnice mají trošku víc členů a jejich trošku konkrétně o jednu víc. Ale jinak jsou v podstatě skoro stejné. Opět tady máme člen, který vyjadřuje počet nově nakažených lidí
Potom tady máme člen, který, ten je ten nový ten člen, který vyjadřuje rychlost vývinu onemocnění u lidí v inkubační době. Pak tu máme člen, který vyjadřuje rychlost uzdravování a nakonec ještě opět nový člen, který vyjadřuje rychlost ztráty nějaké té jako obranné schopnosti vůči nemoci. No a to, jak konkrétně bude vypadat průběh počtu nakažených a nenakažených lidí v čase, závisí hodně na tom, jaké parametry tomu modelu dodáme. Ale tady například si můžeme ukázat, že v nějakém časovém okamžiku může být o dost více lidí, kteří se nemoc neprojevuje, vůči těm, u kterých se nemoc projevuje a u kteří tu nemoc můžou šířit, což je asi i případ té současné epidemie koronaviru. A je to vlastně dost podobné tomu, na co se ptala Eliška u minulého grafu, protože tady je počet lidí v inkubační době v daném čase vždycky větší než počet lidí, kteří jsou infekční. A to prostě proto, že inkubační doba trvá déle než doba, po kterou je člověk infekční. A ještě jsem přeskočil tady úplně jeden takový primitivní model, který předpokládá nějakou nemoc, která se mezi lidmi šíří a lidé se z ní vlastně neuzdravují a máme tam proto jenom dvě kategorie. Je to model opět docela jako naivní, protože takhle se nemoci obvykle úplně nechovají. A to... Štěpán no. Prý se tváří, že se chce připojit a že mu to nejde. Dan? No, já nic nevidím. Dobře, tak já mu to... Ať musíš znovu kliknout na odkaz a pak... Mně se taky nic nezobrazuje, ať se připojí znova a povolíme. Ale ty seš tak u nějaké mailu, ne? Tak tobě se nemusí nic zobrazovat, on třeba není. Ne, já jsem na Naturcuní mailu. A mně se zobrazují ty schvalování. Tak jo. No, je to tady model celkem naivní, protože většina patogenů se asi takhle nechová, ale chtěl jsem na něm ukázat především to, že je to vlastně stejný model, jako jsme viděli u toho logistického růstu velikosti populace. Má to teda ještě další problém v tom, že to K, ta kapacita prostředí, tady nelze úplně určit. Mělo by to být asi celkový počet lidí nebo těch nakažovaných organismů, ale to jako není úplně reálné předpoklad, že se všichni jedinci v populaci nakazí. No. A tady ty modely, co jsem ukazoval, které si rozčlenují populace do nějakých kategorií podle toho, zda jsou nakažení nebo ne, lze je různě jako nějakým způsobem komplikovat, lze přidávat další kategorie a jako příklad takového zesložitění modelů je tady model z nějakého článku, který se zabýval pandemií chřipky H1N1, která byla hodně výrazná v Mexiku, bylo to někdy roku 2009. A tady ten model nejenom, že měl rozdělenou populaci lidí na nakažené, nenakažené a vyléčené, ale navíc si lidi rozčlenil i podle toho, zda žijou buď v tom Mexiku, kde byla ta incidence nemoci hodně velká, nebo žijou v nějaké jiné části světa a byl do toho započítán i přesun lidí mezi jednotlivými oblastmi světa. Navíc v rámci této modelu bylo počítáno i s tím, že někteří lidé
tu nemoc sice prodělají, ale nejsou vidět příznaky, ale zároveň tu nemoc mohou šířit, což je další kategorie lidí, kterou jsme si dosud nezmiňovali. A pomocí tohoto modelu bylo ukazováno, že například zavedení nějakých vakcinací může opozdit nebo zpozdit výskyt nejvyššího množství nakažených a zároveň to množství nakažených poněkud roztáhnout v čase. Takže v daném čase by bylo o něco menší množství nakažených současně. No. A potom teda, tady mám jenom krátkou ukázku jiných modelů, které už nevyužívají členění populace na nějaké třídy, ale simulují přímo pohyb a chování jednotlivých jedinců. Samozřejmě nelze ani na počítači simulovat dokonalé chování všech lidí, ale lze si vybrat nějakou podskupinu lidí, například některé obyvatele nějakého města, a tím jednotlivým obyvatelům přiřadit podle nějakého pravděpodobnostního klíče nějaké způsoby chování. Co se týče způsobu chování, tak můžu jít například o to, jestli žijou a stýkají se pravidelně s lidmi, kteří jsou třeba stejně staří nebo různě staří, nebo jestli žijou v jedné domácnosti s velkým nebo malým množstvím lidí, nebo jestli se hodně pohybují v rámci sledované oblasti a tak podobně. Zkrátka dobře, tady ty agent-based models, jak jsem ještě neřekl, umějí popsat chování nějakých epidemií nebo šíření nemocí i v prostoru a v čase. A jako příklad tady mám model, který popisoval možné rozšíření cholery v uprchlických táborech, které byly na hranicích Keni se Somálskem. Tady na mapě vpravo je vidět, že ten uprchlický tábor je rozklen na nějaké tři oddíly, mezi kterými občas ti lidé chodí, ale s výrazně menší frekvencí než v rámci jednoho oddílu. Zároveň, jelikož cholera se často šíří s vodou, tak byly do modelu zahrnuty i informace o poloze vodních zdrojů v rámci uprchlického tábora, která následně ovlivňovala chování těch simulovaných osob. No, na obrázku vlevo je vidět simulované šíření cholery, a to za situace, kdy tomu šíření nepomůže i nějaké velké srážky, které rozšíří kontaminovanou vodu na větší plochu. No a tady dokonce v této modelu byly zahrnuty informace o tvaru terénu o nadmořské výšce, které umožňuje odhadnout, jakými směry se bude šířit kontaminovaná voda a kde se jí nahromadí větší množství. A to následně ovlivňovalo výsledek simulace počtu nakažených na daném místě. Tak jo. Jiným příkladem takovéhle modelu je model nám již známé epidemie H1N1 v Mexiku. Tohle je, myslím, Ciudad de Mexico, nebo myslím, je to hlavní město Mexika, kde byl opět využit podobný model, který simuloval chování lidí, kteří se mezi sebou lišili v tom, jak moc cestovali v rámci města a s kolika lidmi se pravidelně stýkali. Zajímavé tady v tomto případě je to, že k získání vstupních dat do tohoto modelu byly využity i informace od mobilních operátorů, kteří si prostě nějakým způsobem zaznamenávají, kdo si s kým volá a kde v tu chvíli je.
A tyto informace teda využili a podle toho odhadli podíl osob, které cestují hodně z jednoho konce města na druhý a podíl osob, které cestují třeba hodně jenom o víkendech nebo hodně jenom ve všední dny. A podle toho spočítali, jak by se asi ta epidemie chovala v případě, že by nebyla zavedena protiopatření. V tom Mexiku byla zavedena podobná opatření jako teďka, tedy že byly zavřeny školy a bylo téměř zakázáno vycházení. Teda lišilo se to v tom, že v jejich případě to bylo asi na 14 dní tady to opatření, zatímco u nás je to na o něco delší dobu. A na grafě v horní části slajdu vidíte, že skutečně ta opatření nějakým způsobem trošku pomohla, ale že ten rozdíl možná překvapivě není až tak výrazný. Tak. Jo, povedlo se připojit dotyčnému člověku, co se chtěl připojit. Snad jo. Jo. No a poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, je získávání vstupních dat do modelů. Vstupními daty jsou jednak informace o počtu nakažených například, nebo informace o celkovém počtu lidí v dané oblasti a ty lze zjistit celkem snadno. Počet lidí v oblasti se prostě spočítá a počet nakažených se zjišťuje pomocí nějakých testů, které můžou mít různou spolehlivost, ale většinou tu informaci podávají celkem přesnou. Problém je občas, jak zjistit nějaké ty parametry modelů. Za parametry v této případě považuji ta různá písmenka, která se objevovala v rovnicích a přímo nevyjadřovala stav populace. Třeba v tom exponenciálním modelu to bylo to R, tedy rychlost růstu populace. V případě toho logistického to byla rychlost růstu populace a ještě ta kapacita prostředí. A potom v těch dalších modelech to byly především rychlosti nakažování lidí a rychlosti uzdravování, to je ta beta a ní. Nebo tady ještě to zeta a xi, tedy rychlost přechodu z inkubační doby do stavu, kdy se ta infekce projevuje a rychlost znovu ztráty obrany schopnosti vůči danému onemocnění. No a tady ty parametry je právě potřeba nějakým způsobem odhadnout, abychom mohli simulovat reálné epidemie nebo reálné systémy. Třeba u toho R, tedy u té rychlosti růstu u exponenciálního modelu, je to celkem jednoduché. To nám říká, kolikrát se, říkám to tady nepřímo, ale říkám to, kolikrát se populace zvětší za daný čas. Horší je to ale u těch parametrů, jako byla ta beta, ní, zeta nebo xi, protože ty už takhle přímo pozorovat nemůžeme. U toho exponenciálního modelu jsme si mohli podívat na to, jakou má velikost populace v čase 5 a jakou má velikost v čase 6, potom to podělit a z toho máme nějaký odhad toho R. Ale tady to takhle jednoduše nejde a proto... Konec ještě není. A proto je potřeba ty hodnoty nejdříve natypovat a potom určit, jak moc takovýhle model s natypovanými hodnotami parametrů odpovídá skutečnosti. To, jak moc odpovídá skutečnosti, poznáme podle toho, jak moc se liší předpověď pro nějakou dobu, u které již data máme od skutečnosti. Takže kdybychom si natypovali hodnoty parametrů v tom SIR modelu, tedy v tom modelu šíření epidemie, tak bychom si porovnali potom simulovaný počet infekčních lidí a počet uzdravených lidí
vůči tomu, co jsme pozorovali, pozorovali v rámci té epidemie. No a tady ty typy samozřejmě nemůžou být na první, při prvním pokuse zcela přesné. Pročež se těchto typů musí provést více a porovnat jednotlivé, porovnat přesnost jednotlivých odhadů. A jako nejlepší se potom vybere ten odhad, který nejlépe odpovídal realitě. Existují na to různé metody, které to umožní, které umožní zjistit pravděpodobnost hodnoty nějakých parametrů. Ty metody využívají různé, jako většinou využívají opakované odhadování těch parametrů, ale odhad, který následuje po prvním odhadu, již není zcela náhodný, ale je ovlivněn tím, jak moc dobře vyšel ten první odhad. Tohle asi jako by bylo téma na celou jinou přednášku a navíc tomu moc nerozumím, ale existují metody jako Monte Carlo nebo Markov chain Monte Carlo, které umožní si postupně vylepšovat ten odhad parametrů a z průběhu toho vylepšování odhadů lze odhadnout rozložení pravděpodobnosti, že parametr má nějakou konkrétní hodnotu. Teď jsem to asi jako moc nevysvětlil, ale co je důležité, je tušit, že ty parametry občas obtížné odhadnout, poněvadž je strašně moc možných kombinací, kterých mohou nabývat. No a potom samozřejmě i ty odhady těch parametrů jsou zatíženy nějakou nejistotou. To je vidět i na tomhle obrázku, kdy je tady takový ten histogramíček, který je položený od 90 stupňů doleva vůči jeho normální poloze, který znázorňuje, že nejpravděpodobněji ten parametr bude mít hodnotu 0,4, ale zároveň může být mít hodnotu 0,6, ale to jenom s poloviční pravděpodobností. No a ve chvíli, kdy jsou ty odhady těch parametrů zatíženy nějakou nejistotou, tak samozřejmě je nejistotou zatížen i odhad výsledků toho modelu. A aby se tady ta nejistota nějakým způsobem popsala, tak se provádí většinou větší množství těch simulací, aby se zjistilo, jak se ten model bude chovat při různých hodnotách parametrů. A vymezila se oblast, kde nejpravděpodobněji budou ty křivky třeba na takovémhle grafu. Takže pokud bychom tady prováděli nějaký odhad nejistoty, tak by místo zelené čáry tam byla zelená oblast, v rámci které by se mohl někde pohybovat počet lidí, co prodělali nemoc. Tak jo. Já jdu špatným směrem. Další věc, co nebyla vůbec začleněna do těch modelů, co jsem popisoval, byla nějaká náhoda. A to jako náhoda, která existuje v přírodě a ovlivňuje například, jestli konkrétní člověk nakazí nějakého jiného. A ta se projevuje i v nejistotě třeba v počtu nakažených, protože ačkoliv může být průměrná rychlost přenosu nemoci nějaká, tak v konkrétním čase může náhodně stoupnout nebo náhodně klesnout a to nám samozřejmě ovlivní výsledky modelů. No a i pro tento případ lze určit, ať už nějak jako analyticky, tedy výpočtem, nebo opakovaným prováděním výpočtů s různě fluktujícími hodnotami parametrů. Lze teda určit počet nejpravděpodobnější oblast výskytu hodnot těch sledovaných proměnných.
To myslím vidět i někde. Já jsem to, ne, nemůžu tam vidět. No, to bylo třeba aplikováno i v těch modelech, kdy se počítalo s tím, že pohyb lidí není pořád stejný, že se prostě jeden den může náhodně vypravit do ulic víc lidí a zkoušely se různé varianty nebo opakování tady toho náhodného jevu, aby se zjistilo, jaký by byl nejpravděpodobnější průběh té cholery uvnitř uprchlického tábora. No a jo, to je ode mě asi vše. Já vám děkuji za pozornost a když tak se ptejte, pokud jste něco nepochopili nebo pokud se mi to špatně vysvětlil, když budu vidět, odpovím. Má někdo nějaký dotaz? Jsou dána nějaká jako konkrétní procenta, kolik lidí musí mít být promořeno a mít tu imunitu, aby se ta křivka jako takhle oplostila? Je to u všech nemocí stejné, anebo se to může i lišit? Ještě jednou, prosím tě, já jsem teďka nepochopil úplně otázku. Jakože když se určité to množství promoří, tak pak se jako sploští ty křivky, že už se množství nakažených jako nezvyšuje. A teď jaké procento se má promořit? Třeba u nejvíce máme tady epidemii neštovic, protože 75% je má prodělané. Kdyby to mělo prodělané jenom 50%, měli bychom tu epidemii, nebo jako... Jo, ty se ptáš na tomhle grafu, jestli je pokaždé stejné, kolik lidí musí tu epidemii prodělat, aby počet na každý osob dál už nerost. Chápu jo. To dobře? Jo. Jo. To záleží hodně na tom, jak moc se lidi rychle uzdravují a jak moc se ta nemoc rychle šíří. Takže to nelze říct nějak obecně. To se musí určitě u každé nemoci zvlášť podle pozorování počtu nakažených a dalších parametrů toho systému. Aha. Takhle, jednak to asi bude jako nemoc od nemoci a druhá podle mě tady v tomhle tom případě bude záviset i na tom, v jaký oblasti se ta nemoc vyskytuje, že prostě jestliže ta nemoc bude jako v nějaký hustě osídlené oblasti, tak potom, než se ta křivka jako vyrovná, to je jakoby prostě víc procent populace bude celkově nakaženo prostě. Jo, souhlasím. A tady to je přesně i zahrnuto, je zahrnuto i v těch parametrech toho modelu, takže hodnotí těch parametrů neovlivňuje jenom typ nemoci, ale i to, kde ta nemoc je a jaká byla třeba zavedená proti opatření proti nemoci, třeba jako nějaké zákazy vycházení a tak podobně. No ale jako mají ta opatření v tomhle význam, jakože aby se ta křivka oplostila, tak stejně to procento určitě musí být, že? Protože jinak, když se ta opatření povolí a nebude jich dost promořeno, tak se to stejně zase vrátí, ne? Jestli to dobře chápu. Nebo můžeme těma opatřeníma snížit i to potřebné procento promořenosti, to mi moc nedává logiku. Jo. Jestli se nepletu, tak ve chvíli, kdy se zavedou nějaká ta opatření, která ovlivní především rychlost šíření, tak se, když se to zaří, tak se sníží počet lidí, kteří jsou v jednu chvíli nakažení. Tím pádem se i zpomalí růst počtu nakažených. No a má to smysl jednak proto, že lze očekávat, že se postupem času může vyvinout nějaký lék nebo případně se může i postupně ta nemoc stát více neškodnou, protože ty škodlivější případy se většinou izolují doma a ty méně škodlivé případy se sice šíří, ale nejsou tak škodlivé.
A navíc teoreticky, pokud se ta velikost nebo to množství nekažených sníží dostatečně, tak je tak se vlastně může dostat i do situace, kdy poklese téměř k nule. A potom už se většina lidí, když se setkají, nemůže nakazit a je šance, že těch pár nemocných vlastně zůstane doma a ta nemoc se nebude další šířit. No a vlastně... když poklesne takhle hodně, tak potom jako neocitneme se jakoby téměř na začátku potom, když se to opatření uvolní v tom smyslu, že jako když by nebyla ta populace ještě dostatečně promořena a neměla protilátky, takže vlastně by to začalo jako mělo druhý pík, nebo... No to se může rozhodně stát, protože ve chvíli, kdyby se jako nepodařilo tu nemoc takhle umořit, tak se může z doma rozšířit. A v tady tom případě se asi předpokládá, že v době, kdyby ten druhý pík nastal, takže už by byla k dispozici nějaká léčba. Nebo prostě nějaká jako efektivnější protiopatření. Ale určitě se to stát může. Dotazy? Můžu se ještě zeptat, jak se třeba u těch virových epidemií do toho promítá, jestli se do toho nějak promítá jako mutace toho viru, protože virus, když se pasážuje, tak taky mutuje, takže se jako mění i asi možná ta jeho nakažlivost nebo inkubační doba takový. To je věc, kterou přesně tady ty modely nemůžou předpovědět, protože ta mutace je z našeho pohledu úplně náhodný proces a to, jestli bude mít pozitivní nebo negativní vliv, to nemůžeme vědět. Takže lze si prostě hledat tak trošku čekat, že s nějakou pravděpodobností se ten virus změní o trochu a s nějakou malou pravděpodobností se změní o hodně. A potom odhadnout, co je nejpravděpodobnější variantou, ale jak to bude ve skutečnosti, to nemůžeme odhadnout, protože tam se viru nám změní parametry, právě tu rychlost šíření především a rychlost uzdravování zcela náhodně. Takže konkrétní průběh takhle v podstatě není možné nasimulovat. A musí to být jako vždycky náhodně, není tam nějaký ten trend na základě selekce, jakože virus, který třeba dělá menší příznaky, tak tím pádem se vyselektuje, nebo? Jo. No, jako může tam být takový trend, že se postupně vyselektují méně strašné viry, ale ono, pokud ten virus dělá strašné příznaky, ale zároveň se ještě předtím dokáže rozšířit nebo přenést na strašně velké množství lidí, tak se taky zvládne rozmnožit a nemusí být ta selekce jak výrazná. Ale jako může tam být. On je zásadní rozdíl mezi mutací a selekcí, protože mutace funguje vždycky náhodně, ale právě pak díky selekci může lépe uspět ten kmen viru, který má ty parametry pro ten virus výhodnější, tedy třeba je více infekční, déle infekční, což může často i souviset s tím, že je vlastně ke svému nositeli hodnější, tedy virus, který příliš rychle zabije svého nositele, není moc úspěšný, protože se nerozšíří na velké množství dalších nositelů. Na druhou stranu asi třeba množství viru, který se vylučuje někdy na sliznicích, asi bude negativně korelovat s tím, jak moc jako hodný ten virus je a zároveň čím víc se vylučí, jak tím líp se asi bude šířit. Takže jako může a nemusí, no. Jo. Já ještě možná teda, že jako teoreticky tohleto jako, řekněme, by se možná jako dalo zakomponovat do toho, jakože to, že to prostě nějak ovlivňuje selekce, by se jako teoreticky mohlo jako zakomponovat do toho modelu s tím, že jako s nějakou pravděpodobností ti vznikne jako nový virus, který podléhá stejné imunitě, jakoby, že jako prostě jak máš imunitu na jeden, tak máš imunitu na ten druhý, nebo jako nejspíš, protože to zpravidla jako bývá nějaká malá mutace, ale zároveň se mu nějak změní parametry náhodně, no.
ale zase je tam jako spousta věcí, které neznáš, jakože neznáš prostě jako mutační rychlost toho viru, neznáš prostě z jakou pravděpodobností ta mutace ovlivní nějakou jeho vlastnost a jako jak mocí třeba ovlivní z jakou pravděpodobností. To jsem myslel, že by asi šlo, ale zároveň jako nikdy jsem o tom nic nečetl, že by to někdo dělal a asi to nemá moc praktický význam, vzhledem k tomu, že je to zatíženo tak velkým množstvím náhody. Protože jako mutační rychlost ještě víš, ale nevíš, jak moc se pravděpodobně, že ta mutace něco udělá a jak je to rozložené pravděpodobnosti, pozitivnosti a negativnosti té mutace. Jo. Takhle, jako podle mě, že jo, vzhledem k tomu, že, nebo jestli to chápu správně, tak čím víc budeš mít parametrů toho modelu, tak tím ti bude jako exponenciálně, nebo ne exponenciálně. No ale prostě takhle, jako s každým parametrem to modelu ti roste, jo, jako, mělo by to být exponenciálně. Protože je to jako náročnost je jako na počet parametrů prostě. Jo, prostě ano. Jako náročnost je jako náročnost toho odhadu, jako nebo toho určení těch parametrů bude něco na parametrou, takže že jako, jakmile tam zakomponuje ještě mutace, tak to prostě bude strašně celý model. Protože to budou jako třeba, já nevím, další 4 nebo 5 parametrů. To jo, no. Jako ve chvíli, kdy jsi měl hodně moc přesných dat, tak by se to asi dalo, ale to typicky nemáš, že jo. Nemůžeš jako plošně zkoumat genomy všech virů u různých lidí, nebo tak něco. Ono zároveň k tomu odhadování parametrů se užije většinou nějaký ty metody jako MCMC, který sice nemusí běžet o tolik díl, ale potom ten odhad bude o dost méně přesný, když tam ty parametry přidáš, protože zvládneš proskoumat mnohem menší část toho stavového prostoru parametrů. Ano, asi nemá velký smysl ani zkoumat, jako jestli zmutuje nějaký virus něco novýho, protože ti něco nového může zmutovat stejně tak nějaký jako úplně jiný virus, který nemáš zahrnutý v simulaci. No, tady je ten rozdíl, že se dá čekat, že ty rozdílné linie viru budou mít odlišný ty parametry, ale zároveň, že si navzájem vlastně kompetujou, že ta imunitní odpověď bude na ně asi podobná, tudíž člověk, který je imunní vůči jedné linii, bude nejspíše i vůči jiné linii, byť samozřejmě není jistota. A taky, když má člověk jednu linii, tak už má obsazený receptory a nemůže se nakazit tou druhou, že? To ne vždycky. No, jako právě jako některý z těch, jakože třeba, že jo, různý ty rekombinantní chřipy právě vznikají tím, že se nakazí někdo nebo nějaký zvíře jako víc virama najednou, no, takže to tak přesně nemusí být, no. No, ale třeba s tím korona, tam, jako když se obsadí ty receptory nějakým jiným koronavirem, tak to podle mě už nemůže nakazit. No, tak jako jasně, že pokud jako ten daný receptor, ale těch receptorů je tam spousta, že jo, a je jako otázka, kolik těch receptorů je v danou chvíli obsazeno. Já bych jako nevím, jo, netuším, ale typu, že jako docela málo, jakoby je v danou chvíli fyzicky obsazeno prostě, nebo jako fyzicky zaneprázdněno tím, že umožňuje koronavirus vstup do buňky právě v tento okamžik prostě. Oni tím vysvětlují, proč to jako nejde moc na děti, že oni se promořou ještě těma jako jinýma koronavirama a tím pádem jako ten nemá šanci. Úplně nechá, jakože... Podle mě to je blbost. Já si myslím, že to je spíš tak, že prostě děti jsou imunní, vůči tomu imunní, tudíž se to na nich nepozná.